Já bych to slíbil, jako, ale... No, jak jiná, tak jako ne, ale ne, prostě jako dáš, co dáš, co dáš, co dáš. Tady jsi, hajzle! Co je to? Prosím! Co děláš? Ty padni! Děláš, ty kreténě? Tím, že jsem tě pustil, jsem ti zachránil život, tak jsem srovnaný. Od teď jsi pro mě cizí člověk, stejně tak Týna. A proto jsi ho chtěl zabít. Snad bude dobrý, no. Až tak mu tady Radka udělá nějaký nový hezčí ksicht. Ukažte, já jsem doktorka. Podívám se, jestli ten nos nemáte zlomený. Ten Štěpán je blázen. Myslím si, že by se měl léčit. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.